Tento dub prý pamatuje slavného vojevůdce Jana Žižku. V roce 2006 ho však poškodil silný poryv větru. Počátky obce spadají do 13. století. Na počátku byla tvrz, která však v době husitských válek zanikla. Dodnes se ale na místě, kde zřejmě stála, říká Na hradě. Tvrziště bylo upraveno pro pořádání kulturních a společenských akcí. Příkop slouží jako požární nádrž, v níž se lze i koupat. Dominantou obce je původně dřevěný kostel svatého Jakuba s historií sahající do roku 1350. Velkou přestavbu doznal v letech 1828 až 1830. V roce 1898 byla přestavěna věž, která určila jeho nynější vzhled. Další oprava pak proběhla v období od roku 1972 do roku 1987. V obci jsou ale i jiná zajímavá místa. K křížku nad Rychtou se váže pověst o služce, která nesla na pole svačinu, cestou ujídala a udávila se. Okolní příroda, stejně jako vybavenost obce, vybízejí k aktivnímu odpočinku, sportování a regeneraci. Celým údolím, z jara posetým kobercem bledulí, protéká Bystřecký potok, který se vlévá do Tiché Orlice. A do ticha a malebného údolí obce Bystřec si vás dovolujeme pozvat.